Festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a obětovaní. Dobrý den. Snímek o Luboši Dobrovském se původně měl jmenovat Sedm mobilizací Luboše Dobrovského, což mělo prozradit, že jeho osud je barvitý a že vlastně prožil několik životů. Mobilizace Luboše Dobrovského je typický velký dokument 20. století a je celkem logický, že měl vzniknout, protože prostě proměna disidenta Miče Oken v takový ty krásný sestavě kolem Petra Pitharta a dalších velkých osobností, které potom hodně znamenaly, byla uchvatná. Ale o jeho natočení toho dokumentu rozhodly vzpomínky na dětství, které Luboš Dobrovský napsal jako vlastně spíš pro svoji rodinu. A já jsem se s nima dostal do styku tím, že mě ta rodina požádala, abych k jeho narozeninám vytvořil nějakou ilustraci k těmto vzpomínkám, které byly takové velmi pěkně, brilantně, vtipně formulované. A vlastně k 80. nám najednou ta rodina přemýšlela, co má tomu dědečkovi dát, protože on byl hrozně skromný, on žil prostě v paneláku a vlastně nic zásadního nepotřeboval. Tak jsme vytvořili takový malý rodinný film a pak začal vznikat velký dokument. Já jsem strašně rád, že vzniknul, protože jeho premiéra byla vlastně zhruba 2 měsíce před tím, než to zdraví Luboše Dobrovského definitivně rozhodlo o jeho konci a než odešel na druhý břeh. A tak se vlastně ten snímek stal takovou vzpomínkou na poslední chvíli, ale vzpomínkou dobrou. Rozhodně to je pořád ještě člověk, který je v plné síle a všechno si pamatuje. A já jsem nejvíc rád teda, že jsem nedopadl jako mnoho novinářů, který mu někdy v minulosti Luboši Dobrovskému položili blbou otázku, na což on reagoval s mečem. Nám se to podařilo, myslím, docela pěkně. Děkuju za pozornost.